Ligový program po reprezentační pauze zahájil souboj Bohemians a Baníku. Ostravští chtěli vyválčit svou druhou výhru v sezóně. Klokani jsou na tom o něco líp. V dosavadních 9 kolech zvítězili dvakrát. Úvod zápasu patřil domácím. Pod kotel jejich příznivců letalo množství centrů. Po jednom z nich od Martina Dostála se na prázdno vydal brankář Petr Vašek. Sim Lutz se ocitl před prázdnou bránou, ale místo zakončení hlavou se po míči krkolomně natahoval nohou. První povedený centr Baníku už gól přinesl. Dijan de Azevedo zakroutil míč z přímého volného kopu přesně na hlavu volného Milana Baroše a hosté vedli 1-0. Jejich kapitán byl při zakončení volný i díky tomu, že asistent sudího Tomáš Mokruš přehlédl jeho metrový offside. Chyboval ale i druhý asistent Stanislav Pochylý. Sim Lutz dloubil do vápna Baníku vzduchem přesnou přihrávku na Evgenije Kabájeva. Ten se do míče opřel z voleje a bylo to 1-1. Ruský útočník ale také byl v těsném offsideu. Levačkou pak vypálil z dálky mladý Antonín Vaníček. Jeho střelu tečoval jeden z obránců a Petr Vašek musel být ostražitý. Do další šance se domácí dostali po rychlém breaku, který v závěru poněkud zbrzdil Dominik Mašek. Evgenij Kabájev přesto vypálil, ale obrana jeho ránu srazila na roh. Podezřelé offsideové situace pokračovaly i ve druhém poločase. Rudolf Reiter si zaběhl za obranu Baníku a prostřelil Petra Vaška. Jednoznačně byl v offsideovém postavení, ale sudí Petr Ardeleanu správně odhalil, že k němu míč odrazil obránce hostů Denis Granečný. 2-1 pro domácí. Baníku daroval velkou šanci na vyrovnání Josef Jindřišek, který snad centimetr před vápnem podrazil Milana Baroše. Robertovi Hrubému se ale nadějný přímý volný kop vůbec nepovedl. Na druhé straně musel zasahovat Petr Vašek proti tvrdé ráně Martina Dostála. Ta sice mířila přímo doprostřed, ale golmany vyrazil dost nejistě. K dalšímu přímému volnému kopu se postavil Dijan de Azevedo z nějakých 25 metrů, ale poslal míč nad bránu Bohemians. Baník se v posledních 20 minutách tlačil za vyrovnáním, ale překombinovat pečlivě bránící Klokany hosté nedokázali. Domácí si připsali třetí výhru v sezóně. Ostravští se musí se 7 body po 10 kolech začít nervózně ohlížet za sebe. Deník Sport ohodnotil úroveň zápasu 6. Nejlepším mužem na hřišti byl Evgenij Kabájev, ten dostal 7.